Vážená komise, milí diváci, jmenuji se Zdeňka Šírlová a jsem studentkou 3. ročníku na gymnáziu v Jeronýmově ulici v Liberci v Libereckém kraji. Ráda bych vám představila svou středoškolskou práci na téma osudy pohřbených na vojenském hřbitově v Ruprechticích. Svou práci jsem zařadila do oboru 16, tedy historie. Pro výběr tématu mě inspirovala dějepisná exkurze do Normandie, které jsem se zúčastnila minulý školní rok v červnu a která byla k příležitosti 80. výročí vylodění právě v Normandii. Cílem mé ročníkové práce bylo přiblížení osudů pohřbených prostřednictvím QR kódu umístěných na hřbitově návštěvníkům a široké veřejnosti. Dále pak tvorba webových stránek, na které budou tyto QR kódy odkazovat, a celkové zvýšení povědomí o tématu. Při své středoškolské práci jsem vycházela z knižních zdrojů, archiválií a internetových zdrojů. Archiválie jsem převážně čerpala ze Státního okresního archivu v Liberci, ze Státního okresního archivu v Mostě a z databází dostupných na internetu. Právě v kapitole o obětech jsem nejvíce čerpala z těchto archiválií. Nejvíce pak z evidence obyvatel válečná řada 1938 až 1945. Ukázku této karty můžete vidět v prezentaci. Dále pak jsem hojně využívala dokumenty z Magistrátu města Liberec, odbor správy veřejného majetku. Z knižních zdrojů jsem nejvíce vycházela z publikace od Ivana Rause Zbrojní průmysl a tábor 1, nucená nacistická práce na Liberecku a Belenecku, a z publikace Jiřího Kramera Památná místa a památky protifašistického boje v Severočeském kraji. Tyto publikace jsem nejvíce využívala při psaní v kapitole o místech internace. Má práce se dělí na úvod, teoretickou část a praktickou část. V teoretické části jsem zhodnotila literaturu a zdroje, ze které jsem při psaní práce vycházela. V praktické části jsem pak popisovala stručnou historii hřbitova, objekty umístěné na něm, osudy pohřbených, místa, kde byli za války internováni, a pak následnou tvorbu QR kódu a webových stránek. K obětem se mi podařilo nalézt tyto dvě fotografie. Fotografii Ivana Odnicova jsem nalezla ve Státním okresním archivu v Liberci a fotografii Marie Turšenko jsem nalezla ve Státním okresním archivu v Mostě. Ze zjištěných informací vyplývá, že nejvíce obětí bylo francouzské národnosti, těch bylo 12, dále pak Rusů a Poláků. Rusů bylo 8, Poláků 7. Co se týče místa internace, tak nejvíce obětí bylo internováno přímo v Liberci. To bylo 17 osob. U 7 osob se mi nepodařilo nalézt přesné místo internace, ale lze předpokládat, vzhledem k místu pohřbení, že se bude jednat o Liberec či okolí. Srovnatelný počet obětí byl pak internován v Raspenavě, Hrádku nad Nisou a v Dubím u Teplic. To se jednalo vždy po 3 obětech. Nejvíce obětí, 14 osob, bylo ve věkové kategorii 18 až 25 let. Dále pak bylo 8 osob ve věkové kategorii 26 až 35 let. 4 oběti pak byly ve věkové kategorii 0 až 15. Konkrétně minimálně 2 pohřbeným bylo jen několik měsíců. QR kódy jsem vyrobila odlitím papírových QR kódů pryskyřicí v silikonových formičkách. Na obrázku číslo 6 je právě silikonová formička s papírovými QR kódy. Po stvrdnutí, které trvalo zhruba 3 dny, jsem QR kódy vyjmula a za pomocí tamné pistole jsem k nim přidělala kovové kolíky. Obrázek číslo 7. Na obrázku číslo 8 můžete vidět už vyrobené QR kódy. Takovýchto QR kódů jsem vyráběla 30. Celkové náklady mě přišly na 1131 korun. Vychází to tedy, že jeden QR kód stálo vyrobit necelých 38 korun a nejdražší položkou byla pryskyřice. Zde můžete vidět už umístěné QR kódy u jednotlivých náhrobků.
A zde jsou QR kódy umístěné u jednotlivých objektů na hřbitově. Na obrázku číslo 14 můžete vidět QR kód umístěný u epitafních desek. Na obrázku číslo 15 můžete vidět QR kód umístěný u kříže francouzských zátců a na obrázku číslo 16 můžete vidět QR kód umístěný u sochy Rudoarmějce. Webové stránky jsem vytvořila za pomocí nástroje WebNote. Na webu jsou zpřístupněné informace o obětech, o místech, kde byly za války internovány, o hřbitově a objektech umístěných na něm. Dále pak se mi podařilo vykomunikovat s městem Liberec umístění informační tabule na náklady města. Tuto tabuli jsem navrhla s pomocí slečny Hedviky Vysekalové. Cíl práce byl naplněn. Se svolením magistrátu jsem umístila na hřbitov funkční QR kódy, které odkazují na funkční webové stránky. Přínos své středoškolské práce vnímám v uchování památky na oběti druhé světové války a zpřístupnění informací široké veřejnosti, což umožňuje návštěvníkům zvýšení povědomí o problematice. Zde jsou uvedené zdroje k obrázkům využitých v prezentaci. A já vám, milá komise a milí diváci, děkuji moc za pozornost a dále bych chtěla moc poděkovat vedoucímu své středoškolské práce, magistru Marku Dlouhému, za jeho cenné rady a vedení.